Kam půjdem? Nevím. Něčeho bych se napil. Můžu vám gratulovat? Dobrý den, my se neznáme, já jsem Petr. Vešková, těší mě. Dobrý den. Vy mě nevěříte, že to s tou gratulací myslím upřímně. To ani nemůžu. No vidíte, já jsem zase nevěřil, že to za tu krátkou dobu dotáhnete tak daleko. Jenže ne dost daleko. No to je jiná věc, jsem do Brna to bezesporu měl přijít až za rok, ale to vy víte sám. A proč jste teda nezasáhli, aby to sem nepřijímali? Pro vás by to přece nebylo tak těžký. No snad by nebylo, jenže tyhle administrativní zásahy a zakazovací způsoby nadělají víc zla než užitku. To by nerozuměl. No představte si, že by ten stroj sem nebyl přijat. Myslíte si, že by se na něm celý příští rok intenzivně pracovalo? Já myslím, že by se stal pravý opak a jeho vývoj by se pořádně zabrzdil. Zatímco takhle, vás ten neúspěch všechny popožene, abyste dokázali, že máte pravdu. Zatím mě nic nepopohání. Protože se z toho ještě nemůžete vzpamatovat. Ale já jsem přesvědčen, že to je veliká věc. To jste jeden z mála. I to je pravda. Ministr mě sjel, abych zůstal oběma nohama na zemi. Patrně máte před sebou ještě pár těžkých let. Pár let? No, to určitě. Ale vy to všecko překonáte. Já v životě bych neřekla, že někdo z téhle katastrofy vyvodí tohle. A taky ne. The circus tent was strong with every star in the sky. Na zdravíčko. Above the wing I love so well. Tak se mi zdá, že se to se mnou v poslední době všechno nějak houpá. Co všechno? Úplně všechno. I'm sorry to disturb you. But I had to do this because I'm pressed for time. Do you speak English, please? A little. My name is Kato. I represent the eminent Hasari company. My name is Kozinek. Sit down, please. Peškova. I must apologize once more. I know that you would be annoyed at my impolite behavior. But now I'm speaking on behalf of Mr. Yamamoto, one of the business managers of our company. But he had to go back to Japan. But he had seen your parapeted room. Did he see working? Just for a while, but he was very impressed. And our manager said it was a splendid idea. Now I'm authorized to offer you a contract with our company for an amount that will certainly satisfy your highest demands. A contract? What for? So that you can work on your patent for our company. You would like to manufacture the loom? Yes, sir. We shall manufacture it. But I am already doing it for my factory. Mr. Yamamoto is convinced that your factory will never finish such a sophisticated machine. Your manager is probably forgetting that our factory makes part of our syndicate of enterprises. Our manager, Mr. Yamamoto, believes that no Czechoslovak enterprise will give the machine or the inventor their dues. Jsem té poslední větě nerozuměla. Pan ředitel je přesvědčen, že žádný československý podnik nemůže dát tomu stroji a jeho vynálezci se mu patří. Should I send our manager a cable saying that you need time to think it over? No, it's not necessary. Tell your manager that I sold my, as you say, invention to my enterprise. And I cannot sell it twice. I cannot and do not want to. And tell him that I am sure that the Czechoslovak enterprise can make that machine. Do you still think so after this exhibition? I still do. I have taken too much of your time. If you permit, here is my visiting card for any possible contact in the future. My great respect to you, sir. To je zvláštní, jak takový slušný pán
dovede člověka pořádně naštvat. Teď teprve mám chuť se sebrat, jít domů a začít na té mašině pořádně dělat. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Soudruh generální se vám omlouvá, je sice tady, ale nemá čas, protože se připravuje na konferenci. A všechno, co jste mu chtěl říct, máte prej říct technickému řediteli. Ani 10 minut bych si nemohl mluvit. Jedu sem jen kvůli tomu. Já to zkusím. Je to špatný. Co řekl? Opravdu to chcete slyšet? Že si soudruh Pešek bude muset zvyknout na to, že na generálním nebudou skákat tak, jak on zapíská. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou. To je vždycky tak, milý chlapče. V jedný jediný rozhodující minutě se objevíš ve špatném světle a pak to musíš roky napravovat. No, to chápu. Jenom nechápu, co po mně generál chce. No tak to není jen jeho osobní názor, to je, abych tak řekl, celá nálada nebo atmosféra, která se obrátila proti tobě. A nezlob se, ty jsi taky dost napomohl to tím svým chováním před veletrhem. Pořád je tady ještě dost lidí, kteří ti přáli a přejí hodně nepěkný věci. No, prosím. I tomu jsem schopen porozumět. A pořád nevím, co mám podle nich teď dělat. Mám se vykašlat na Perpetis a vrátit se ke čtyřstovce? A nebo pokračovat v dodělání Perpetisu a připravit stažení čtyřstovky? To ať mi někdo řekne. Já víc nepotřebuju. A víš, co mi na to odpověděl? Ne. Že to je právě to, co mi na celém generálním ředitelství nikdo neřekne. Buď, že nechce, anebo prostě neví. Tomu druhému věřím víc. Co pak to já věřím obojím? Ale co mám říct lidem ve fabrice? Neber si to tak. Já mám o tebe strach. Bez obav. Ještě jsem v ringu. A tak snadno mě z něho nedostanu. Zdravíčko, šéfe. Tak co, kam to máme složit? Sešoukni to do šrotu a ujížděj rychle pryč. Takovej lacinej vtip bych od tebe nečekal. No, za to ten prototyp je až moc drahý a doplácí na ní budeme všichni. Moc dlouho. Protože všechny tyhle ředitelské vymýšlenosti jsou stejně co naše dělnické peníze. Dobrý den, soudruh řediteli. Co se stalo? Kde je sekretářka? Asi někam odešla, tak jsem zaklepal. Nesu ten návrh na zřízení úseku náhradních dílů pro 400. Jaký návrh? Bylo dohodnuto, že až skončíme výrobu 400 a najedeme na Perpetis tak, aby byl zajištěn dostatečný objem náhradních dílů. 400 má přece o náhradní díly postaráno. Dokud se vyrábí, tak jistě, ale až za čas výrobu zastavíme a to bude co nevidět. Kdo vám to řekl, že to bude co nevidět? To je přece ve všech zápisech. Vykašlete se na zápisy a nedělejte organizační opatření tam, kde nejsou zapotřebí. Co pak se 400 nebude zastavovat? Nechte mi to tady. Kolegium se o tom poradí. Naschledanou. Už jste tam? Neodcházejte mi nikam, budu vás teď potřebovat. Zavolíte mi Zbyňka Kořínka. Ne, počkejte. Na předvoženílka. Halo? Zavolejte mi tátu.
Už jste ho volala? Tak ho nevolejte. Ne, nikoho! Co je? Je tady soudruh Strnad. Teď nemám čas. Ať jde dál. Čest! Dobře, že jdeš. Musíme spolu probrat ty vedoucí cechu. Fabrikou jde jeden hlas o brněnském veletrhu. Že to pro nás byl pohřeb první třídy. Takový řeči musíte vyvracet. Od čeho máme tady tak silný stranický aktiv? To snad, ale nejdřív musíme vědět, co je na tom pravdy. Ano, co by bylo? Ukazovali jsme prototyp a ten vzbudil veliký zájem. Takže všechno dobrý. Dobrý, nedobrý. Nemůžeme předčasně jásat. A ještě nás čeká spousta práce, než ty mašince vychytáme mouchy. Tak jedem, jo? Ale já slyšel, že se ministr vyjádřil, že se to ještě vůbec nemělo vystavovat. To roznáší halíř, že jo? Není důležitý, kdo to roznáší, ale jestli je to pravda. Co po mně chceš? Abych se k těm hlasům přidal? Chci po tobě jediný, abys se mnou mluvil na rovinu. A potom ti pomůžu. Já přece nejsem nějaký referent z generálního ředitelství, který mu můžeš vymazávat oči nějakým hlášením o situaci ve fabrice. Já jsem tady s tebou a vím o ní tolik, co ty. A v něčem možná ještě víc. Tak mi řekni, co se v tom Brně stalo. Jaký to má podle tebe dopad? Zkrátka, z čeho máš obavy? Z čeho bych já měl mít strach? Já se nebojím ničeho. Jak myslíš? Zavolte mi technického náměstka, po něm obchodního náměstka a po něm technologii. Všechny. Sežeňte výkazy o prodeji za poslední tři kvartály a objednejte mě na PZC u krnáře. Ale to všechno nestihneme. Co bysme nestihli? Jen se mu musíme trošku hodit. No flákání už tady bylo dost. A spojte mě se soudruhem Tesařem na ústřední výboru strany. To ze všeho nejdřív. Very nice of you, amigo Krnář, that you arrived. We have many things to discuss and I prefer talking to writing. Cognac, whiskey? Whiskey. And it's nice of you that you got me out of the city. It is too hot for me. I understand. Nice. You Europeans think that we don't mind the heat, but we mind it too. Now you are here in the middle of the forest in my hacienda, and we can plunge into the river, and with it, we don't get devoured by the crocodiles. Oh. We'll have a marvelous time. Have you got crocodiles here? Yes, of course, three or four. And here now, we usually throw them a piglet. Well, and they just leave us alone for about an hour. Oh, mi esposa, my wife. Señor Carnage. Encantado. Mucho gusto. Pero por favor, toma usted asiento. Gracias. La cena vendrá enseguida. Muy bien. Come on, let's sit down. It is a beautiful place. So you come often and our business prospers. Do you see a chance? Yes, of course, why not? To be frank, without in our enterprise that you were having some troubles. What troubles? You still haven't settled the bill. Four of his delivery. Yeah. It has arrived at the port, hasn't it? It is at the consignment storehouse, but there are certain difficulties, and they will be easily taken care of. What difficulties? As you know, we have reached a stagnant period in our industry, and the managers prefer not to invest. It will be easily taken care of. Just a price modification, everything will be okay. What price modification? We all have to reduce prices. How much?
You to me or me to them? Us to you. Well, about 35-40%. Did you say 35-40? Mm-hmm. Yeah. Oh, that is absolutely impossible. Why is it impossible? That's the present-day situation at the market. I know the situation, Mr. Rugilio. Probably not accurately. Very accurately. He cannot accept this. Now, listen, send a cable to Prague. I see you might be can't decide by yourself. Don't worry. I can. He would lose a huge sum of money on each machine. And hundreds of dollars altogether. We both are losing. And you are telling me this now, when the machines are at the port and every day in the storehouse costs money. How could I tell you, amigo? Come on. Come on, cheer up. Business is a very nasty thing. Vidíš ho? Co mluvím? Nic zvláštne. Já nič. Urobil jsem školáckou chybu. Co se stalo? Jirka? No. V prístave La Plata leží naša velká zásilka. Pán Rutilio mi dal nôž na krk. Alebo 40% dole, alebo ich nebere. A vědí to v podniku? Hej, hej, podal jsem správu. A co řekl? A zatiaľ nič, ale môžem si domyslieť. Ven. Je to možný, nebo... Dokonce pravděpodobný, že jsem si tu situaci zavinil sám, ale o to mi teď nejde. Rád bych se spíš zeptal, jestli se s ním počítá dál. S čím? S Perpetisem? Ano. A někdo řekl, že se s ním nepočítá? To zrovna ne, ale na generálním ředitelství jsou takový nálady. No to se nediv. Každá veliká věc vyvolává úměrně veliký odpor. A smím počítat v další práci alespoň... S vaší podporou? Samozřejmě. Ale ty se mě vlastně ptáš, jestli někoho okřikneme, když bude mluvit proti vám, viď? Tak podívej se. Tohle jsou posudky a dobrozdání, která hovoří o Perpetisu jako o prodělečném a naprosto nerentabilním stroji. A tohle jsou posudky hovořící o geniálním objevu. A upozorňuji, že na obou těch hromádkách se podíleli seriózní strojaři, ekonomové a projektanti. A každý z nich má mnoho velice logických důvodů pro svoje tvrzení. Smím si zeptat, jak to vidíš ty, že to dopadne? No, to bych se spíš měl zeptat já tebe. Já o tom přece nebudu rozhodovat. Nezlob se, ale já si myslím, že ty víc než kdo jiný. Rozhodoval jsi o tom, když jsi to dal předčasně na veletrh a budeš o tom rozhodovat, jestli to dotáhneš do konce, anebo ne. Tady nebude nikdo zvedat palec nahoru, anebo dolů a říkat, je to geniální, nebo nestojí to za nic. Ta mašina si musí svoje právo na život vydobít sama. Musí přesvědčit ty, co jí nevěří a co jí odsuzují. Zatím se jí to nepovedlo. To nebude snadné. To nebude vůbec snadný. Ale jestli jí opravdu věříte, tak vás od toho nikdo neodradí. A bude to trvat moc dlouho. A bude to chtít, abychom na to spojili všechny síly. Děkuji ti. Čas. Tesař. Co se děje? Byl u mě Pešek. No.
U mě taky. A co jsi mu řekl? A já s ním nemluvil, neměl jsem čas. Ale to je škoda. Když nechal vybrečet na hrudi každého ublíženého ředitele, tak se vůbec nedostanu k práci. A tohle není ublížený ředitel, to je ředitel, který má před sebou veliký úkol. No jo, zatím v tom spackal všecko, co mohl. Ještě před rokem ho vytahoval nahoru jako jednoho z mála ředitelů, co jsou ochotni riskovat. Vždycky těm, kteří začínají, pomáháme. No a pak se ukáže, jak si to zasloužili. No, to se ještě uvidí. Já jsem ti chtěl jenom říct, že on má pocit, že jste nad Perpetisem udělali kříž. Ale neudělali, ale už je nám jasný, že ta mašina je tak drahá, tak komplikovaná, že se do toho nikdo nechce angažovat. Ty taky ne? Ale já ano, ale opatrně. Aby jsme do toho nenastrkali miliony, pak to nebyl jenom zlatý trpaslík na ukazování cizincům. Já jsem přesvědčený, že to není zlatý trpaslík. Ale nejsem přesvědčený, že má generální ředitelství zájem na jeho dokončení. Ale máme zájem. Máme zájem o všechno, co je životaschopné. A to Perpetis není. Zatím ne. Zatím. V tvých očích vidím poušť a prudký žár. Ty se plahočíš, jak dromedár. Tohle tady přece nikdy nebylo. Dobrý večer. Dobrý večer. To je v rámci nové výtvarné koncepce domu. Tvůj nápad, co? Udělal jsi snad nějaký nápad dovolit mužové. Doufám, že jsi na to udělala ideový projekt. Vašíku, vezmeš si s námi. Ne, mami, Sašena na mě. Do cmunda, tak to si vemu rád. Teda všimněte si, že to je přesně tak, jak když byl malej rukama, který si samozřejmě zapomněl umět. Umyvadlo máme v rámci nové výtvarné koncepce v koupelně, tady prosím. Sakra, my máme koupelnu. Tak. No máme. Chci se zeptat tam, nechci před Ivanou, ta co neví, aspoň nepoví. Jak dlouho by nám to trvalo, než bychom rozběhli tu zmínkovou variantu? O čem to mluvíš, o Perpetisu? No, ne, o 400. To je pěkný. Počkej, my v ní budeme pokračovat? No, než budeme vyrábět Perpetis, tak uplyne hodně vody. A pořád ještě existuje spousta fabrik, co potřebují takovou jednoduchou mašinu. To je pravda, to. Jak dlouho tedy? No to bych se musel podívat na dokumentaci. Já to potřebuji cirka. No, tak jeden nehraje roli. U nás by to bylo tak půl roku. Cože? Ano, technologická příprava taky půl roku, takže dohromady... To se do 3 měsíců musí začít vyrábět. To se snad bláznil. Nezbláznil. Jak dlouho dotrvá Schlesingerům? Komplet nový stroj i s projekcí 8 měsíců. Prosíte, co sem pleteš Schlesingery? No, copak musíme na tu naši českou liknavost pořád doplácet? A co s tím tak kvaltuješ? Rok to, prosím tě, leželo v šuplíku. Takový otázky mám vůbec nejradši. My se pomalu, ale jistě s naším exportem vezeme do brambor a ty se mě ptáš, proč s tím pospíchám. Ahoj, mami. V sobotu odpoledne jsme tady. Ahoj, Ivano. Ahoj. Ten Vašik se už tve. Proč vlastně přišel? Tati. Co? Nevíš, proč přišel? Ptal jsi mě, za jak dlouho bychom dali dohromady novou 400. On balí Perpetis? Ne, to mi řekl ani slovo. Nebo je to tak? Asi to bude vedle sebe. Hm. Ty tomu věříš? Já ano. Ty ne? Já ne. Dobrý den. Dobrý den. Dobré jitro. Dobré jitro. Dobrý den. Dobrý jitro. Dobré ranko. To jsem rád, pane kolego, že vás vidím. Dobrý den. Představte si, dobrý den, dobrý den. Představte si, že jsem celou noc přemýšlel, co tomu schází a ráno jsem na to skutečně přišel. Na co? No na to, co tomu stroji všecko chybí. Dovolíte, pane kolego. Prosím. A udělal jsem si takový seznam závad, které je třeba na tom odstranit a tady jsou. Vy si to nevemete?
No, co tomu schází, to přece víme, ale nevíme, jak to odstranit. To jistě, ale musíme přece postupovat metodicky. Napřed co a potom jak. Je to jasný? Konstrukce? Ano. Já jsem totiž... Telefon pro šéfa. Teď nemám absolutně čas. Volá sekretariát ředitele. I tak už jdu, nepokládejte to. Probereme to později. Dobrý den. Dobrý den, Ivanko. Dobrý den. Tak, co navrhujete? Jako s čím? No, jistě máte na tu situaci nějaký názor. Ovšem, já jsem si udělal přes noc takový seznam. Jaký seznam? Nedostatků na peripetisu. A k čemu vám ten seznam bude? Promiňte, ale teď jsem vám úplně nerozuměl. K čemu vám bude seznam? Když celá fabrika na vás bude křičet, že ta mašina je nedodělaná a generální ředitelství, že jste vyprojektoval zmetka. A PZka, že to nebude prodávat. Vy myslíte, že takováhle katastrofa nastane? Proč o tom mluvíte v budoucím čase? To se právě odehrává kolem nás, zatímco vy sepisujete seznam. Co pak nechápete, že vám jde o kejhák? No, buďte klidný, mě taky. Aha, tak to mě tedy moc neuklidňuje, ale co tedy mám udělat? Rozhodně nic nesepisujte, ale chopte se práce. To já bych se chopil mile rád, ale já nevím jaký. Pamatujete se na tu Zbyňkovou variantu čtyřstovky? No, samozřejmě, vždyť jsem taky na tom sám osobně... No, tak to musíte prohlídnout, oprášit, vpálit do toho ještě jedno dvě novinky, dát tomu nový kabát. Kolik na to budete potřebovat? No, tak já bych to všechno jako zmobilizoval a myslím takový 3-4 měsíce, že by to... No, tak radši nic nemobilizujte a za 14 dní to chci mít na stole. Pardon, za kolik? A vyřiďte ode mě pánům konstruktérům, aby alespoň jednou za rok ty dva týdny něco dělali. Ano, to jim vyřídím, mile rád. No, snad teď už, abych i běžel, že? Taky myslím, že byste se neměli zdržovat. Naschánu. Ale Zbyňka mě s tím nezatěžujte. Ale vždyť je to přece jeho projekt. Říkám vám, abyste ho vynechal. A co bude dělat? Nestarejte se. Ten má svý práce dost. Zbyňku? Ano? Víte, proč si volal Vašek Voženilka? Ne, to nemám zdání. Aby mu řekl, že má zastavit Perpetis a vrhnout se na čtyřstovku. To míníte jako vtip? Ani ne. Včera o tom jednal s tátou. Doslova, že to zastaví? No to ne, doslova, že to zastaví, ale že má strašně spěch na tu čtyřstovku. Ivanko, já tomu nevěřím. No to vám bohužel není nic platné, protože pravdu budu mít já. Říkal jste, že si musíme probrat ten váš seznam. Ano, ale vy si jistě uděláte seznam svůj. V klidu si na něm pracujte. Všechno nasvědčuje tomu, že máte pravdu. Já tomu stejně nemůžu věřit. Přece prvního, koho by musel zavolat, jsem já, ne? Zbyněk, Kořínek. A, tady Sašena, ahoj. Ahoj, Sašeno. No co děláš, prosím tě? Proč se neukážeš? To tě mám já uhánět, abys navštívil opuštěnou matku? Prosím tě, nezlob se. No. Telefonický omluvy nebereme na vědomí, dostavte se osobně. A to dneska večer? Několik obrovských vás je tady přichystáno na tvou kytku. A co se koná? Kdo všechno se má dostavit? Kdo by se dostavoval, nikdo se nedostaví. Budeme tady jen sami, ne? Ani Vašek tam nebude? No, Vaška nevím, dne ani hodiny, možná bude, možná nebude. Tak přijdeš? Přijdu. Nemám vzít sebou Ivanku? Ivanu? Proč? Tu uvidím na rodinných sedánkách, kterou toho neplet. Tak promiň.
Tak přizvindě. Já už se na tebe moc těším. A na tebe taky. Ahoj. Ahoj. Náhoda, co? Co? Mluvili jsme o Vaškovi a zavolala se Šena. Mám dvě otázky, můžu? Nezavolala Saša z popudu Vašková? Jsem moc podezíravá. Nevím. Já taky ne. A ta druhá otázka? Proč jsem tam měla jít i já? Tak. Rád bych vás tam měl. Proč? Abych tam měl pocit jistoty nebo klidu, nebo tak nějak, rozumíte mi? Tak si uděláme ten seznam, jo? Dobrý den, soudru řediteli. Jsem pozvaný k soudrovi náměstníkovi. Jo, moment si počkejte, teď tam přišel generál. Nějaká nepříjemnost u Holanďanů. Ale na to jsem měl být pozvaný. Ale vždyť já vás tady vůbec nemám, jak je to možný? To já nevím. Aha, tady jste, ale pak jste škrtnutý a odsunutý o hodinu později. Vidíte? Ano, vidím. Dobrý den. Si donesl ke sluchu, že jsme bez tebe projednávali to Holandsko. Hele. Já vím, že je to nesmysl, ale starý je na tebe tak namíchnutý, že tě nechtěl ani vidět. Já ho chápu. Já trošku taky, ale teď to mám všechno s tebou projednat já sám. Já mám k sakru začít cednit si. Tak začni od konce. To není tak jednoduchý. V prvé řadě ti musím říct, co ti dávají na triko. No, že jsem špatně odhadl a preveril obchodného partnera. Kdyby jenom to. Co ještě? Říká ti něco jméno Přibyl. Jistě, že je to bývalý manžel moje ženy. A bývalý je náš zaměstnanec. Víš, co ty dělá? Naposledy jsem o něm počul, že je u Schlesingerovců. To tedy je. Má tam na starosti celou Jižní Ameriku. Takže je něco jako styčný důstojník mezi centrem a Ruchyliou. Ruchylo se přece u Schlesingerovců odtrhl. Na oko. Jenom na oko. De facto jde pořád jejich intencích. A ta finta s tím celním skladem v La Platě, to nám jenom dali přes prsty, protože jsme se opovážili pytlačit v jejich revíru a my jim to bohužel sluplí z navijáky. Já jsem to slupnul. Ty jsi jim to slupnul. Trvalo mi to 3 týdny, než jsem to rozluštil. A je to pravda, že Ruchylo zůstal při Schlesingerovcům? Nezůstal. On se musel podrobit. Jak se ti to podarilo zjistit? Mám tam ještě pár známých, kterým jsem kdysi pomohl, ale jednu se mi nepodařilo dodnes. Čo? Prosím tě, něčeho se podrž a zachovej pokud možno klid. Nepodařilo se mi tady v baráku vyvrátit, že ty v tom nejdeš s nima. Čože? A kdo to vravil? Na to se vykašlí, kdo to vravil. Prostě tu možnost musíme připustit, protože nějaký styky tady pořád. Ale jaké styky? No, Přibyl. Posílal tvý ženě nějaký dárky po tobě, nebo co? On má to význam vysvětlovat, že to bylo iba jeden z nás. Slyšet můj názor? Tak já si myslím, že na tom není ani gram pravdy. Je celý ten maler vzniknul z toho, že jsme hloupí, a ne z toho, že jsme prodaní. A věřím, že se mi o tom podaří přesvědčit i ostatní. Ale i tak to vypadá, na podmínečního padáka se šup na řadovýho plána. Ty to bereš? Tak uvážím, že jsem to všetko zavinil já. Přijímá na první vyzvání.
Tak od nich odejdi. Odejdi od nich pryč. Ale proč? Když ti nevěří, tak tam nemůžeš zůstat. Ale oni přece při vyšetrování této věci musí za do úvahy všetko, pochop to. No, to nepochopím nikdy. Přece za ty léta už tě znají a vědí, co si začne. Tak snad vědí, jestli ti můžou věřit nebo ne. A když ne, tak tam nemůžeš zůstat. Je to hloupost, co říkám? Mě to hrozně uráží, jak s tebou zacházejí. Tak kam mám podle teba jíst? Kam? Kamkoliv. Tolik lidí o tebe mělo zájem. V Lubočanech máš kamaráda, je tam ředitelem. Pojď, odstěhujeme se tam a budeme tam pracovat. A čo mám podle teba v těch Lubočanoch robiť, čo? Na to, aby som začínal v konstrukcii, na to je trochu neskoro, nemyslíš? Tak tam není jen konstrukce. Aspoň se tam zajeď podívat. Prosím tě. No dobré. Zajdeme do Hlubočan. No ne, ty jsi to s tou kytkou vzal vážně. Vždycky všechno, co mi řekneš, beru vážně. Ty jsi můj nejmilejší a nejhodnější kamarád, jakýho jsem poznala. Já si tě tenkrát nevzala. A jsi se zbála, že by ti v tom případě už dneska kytky nenosil. No, ty by je tak nosíš. Vítám tě, Zbindě. Tak děti. Ahoj. Ahoj. A co ty? No, ten je po tatínkovi. Je zdravý, nekamarádí, se dělá jenom to, co sám chce. Tak je to správný. Přicmrdovačů je na světě už dost, pořád se rodí nový, pojď dál. Vy ještě někoho čekáte? No Veroniku přece, co se tak divíš? Tak, děti, vy už jste večeřeli, vyčurat, umejte spát. A ještě, je. Pojď, nemluv. Jdeme. Tady jsou nějaké věci, o kterých já nemám ani ponětí. Dáš si koňák? Promiň, ale já se na to musím vyptat. Přemýšlíš kapík. Tak, nožičky. Ty chceš se mnou mluvit? Rád bych. Tak tady na mě počkej. Pojď, Sašenko, pojď. Ty by ses mě rád zeptal, jak to, že jsem si dovolila pozvat Veroniku a tak se vměšovat do tvého života. Asi tak nějak. Tak mi to odpusti, já už se na tu usmutněnou holku nemůžu dívat. Ona ti řekla, abys to zorganizovala? Kdepak, ta vůbec nemá tušení, že tady budeš. To mi doufám věříš. Kdybys totiž nevěřil, tak by vůbec nemělo smysl, abych dál pokračovala. Jinak se tě chci zeptat, jak si to vlastně představuješ dál. Ty vůbec neřekneš, co s ní máš za úmysly. Ale já už jsem jí přece řekl dost. O čem? O tom případu s tetou? Tam holka chudák skutečně podlehla svým matince, který ze příce je nadlidská dřina. To si snad poznal, ne? Poznal. A co dál? Jak co dál? No, ty doby se dílem zapíráš to telefon. Já se nezapírám. A to ti zase nevěřím já. A jenom vím, že ti v tom náramně aktivně pomáhá moje švagrová. Proč asi? A hlavně nejsi schopen si v tom udělat jasno. Nebo ho snad nemáš sám v sobě? Sašenko, musíš na mě tak útočit. Nemusím, ale budu. Já přece, jak budu mít jen trochu času, tak jí zavolám sám. Jo, tak ty nemáš čas. Ty jsi strašně zaneprázdněný. Pánové nikdy nemají čas na toho, o koho už nemají zájem, víš? To nemůžu říct, že o ní nemám zájem. A tak co? Přece se s ní nemůžu sejít tady. A probírat to s ní tady. Teď mám taky plnou hlavu jiných věcí. Vážně mám. Jak chceš. Jestli si přeješ, tak já jí zavolám, aby nechodila ještě doma. Ne, to ne. To by jí bylo líp. Tak co je tohle za večírek?
Já se budu opíjet sám a paní domů s domácím přítelem v koupelně. No, jdeme. Tak pojď na večeři. No, konečně. Ženský, kde se vypraví, ženský, to je rům. Ale ahoj. Dobrý večer, nejdu moc brzo. Naopak, spíš pozdě, už na tebe všichni čekáme s večeří. Kdo všichni? No, máme tady hosta. Doufám, že ti bude po chutě. Kdo to je? No, jen pojď, ty sem nakukuješ jako myšička do pastičky. Já jsem u Daníka lístek za platy. Já tam nepůjdu. Co bys tam nešla? On se bude myslet, že ta večeře je kvůli mně. To buď klidná, to jsem mu hravě vymluvila. On ti to uvěřil? Samozřejmě. A nebyl proti tomu? Vůbec ne. Co ženko, řekla bys mi to? To víš, jo, cimprlíno. No, Veroniko, pojď na mou hruď. Ti dva spolu pořádně sopečou, já nutně potřebuju kousek něhy, ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, dočkám se tady nějaký krmě, nebo ne? Už se to nese. Hledy, šilhám. O. No tak co je s váma? Honem ke stolu. Sedněte si. Tady jsem. Dobrý to bylo. Teď si dáme ještě moučníček a budeme vzpomínat na dávný časy, kdy jsme byli chudí. A nechceš tím ještě počkat? S tím vzpomínáním? Ne, s tím moučníkem. Kde pak ani nápad? Přines. Veroniko, něco ti řeknu. Když jsme študovali, tak Zbinďa dával kondice. A jednou se zamiloval do jedné maturantky. A my mu půjčovali saka, boty, kravaty a mu to scháněl po celý kolej, aby pokaždý přišel v něčem jiným. Nic z toho není pravda. Tu dívku sice nedobil, ale za to její matinka došla k názoru, že je to docela movitý učitel a snížila mu taxu z 15 korun na 10. Jo, už tenkrát měl náš Zbinďa s maminkama svých dívek samý komplikace. Tak, už to nesu. Ale potom mi dejte aspoň hodinu pokoj, jinak ten večírek začnu proklínat. Tomáš. Tak, to bylo krásný, děti moje. Jste hodný, že jste k nám přišli. Musíte se zase brzo ukázat. No ale to my už s Veronikou domluvíme, vi? Vašku, já jsem se tě chtěl zeptat. Tam se to nehodilo. Jak je to s tím strojem? Se kterým? S Perpetisem. Na tom se snad dělá, ne? Ale já slyšel, že chceš vzkřísit tu 400. Projevili oni na generálním zájem. Fabrika přece dva programy neunese. Aha. Těžko. Ale chtějí proto vyčlenit jiný podnik, kde jsou v koncích. Snad. Dokonce mluví, že by z nás udělali koncern. Plány nacucaný. Takže s Perpetisem se nic nemění. Ale nebyl by to špatný mít ve výrobě dva stroje. Na Perpetisu se musí ještě moc dělat. Ano, dělejte. Kdo vám v tom brání? Jsem rád. Já už jsem měl hroznej strach. Ale zbytečně. Ale kdyby za tebou přišli, aby se spodíval na tu 400, nebo jim s ním píchnul, tak taky neodkopávej. To víš, že ne. Tak už je ti zima. Tak dobrou noc, miláčkovi. Dobrou noc, Bidiu. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj. A zůstaňte nám naklonění. Dobrý, zůstaneme. Já jsem si... Promiň. Ne, já počkám. Já jsem se ti chtěl omluvit. Já tobě taky. Ty nemáš zač. Já jsem se nehlásil takovou dobu. Myslela jsem, že už se nepřihlásíš vůbec. Já jsem si to myslel taky. Já bych se tě nedivila. Opravdu ne. Ne. Co se to s námi stalo? To jsem všechno zavinila já. No. Nepláč. To už je tak dávno, že už o tom ani neví. Ne.
se neodvažuji zeptat, co na moje počínání řekla maminka. To se teda neptej, to bylo strašný. Tak kdyby viděla, že jsem tady, tak mi... Nemluv o tom. Kdo je to? Veronko, zeptej se pana inženýra, jestli si nepřeje kávu. Dobrý den, Ivanko. Dobré ráno. Tak, co jste se dověděl? Kdy, kde? No včera u Vaška. A tak, to je v pořádku. Jak v pořádku? Perpety se bude dělat. A čtyřstovka? Taky, ale jinde. My ji dotáhneme jenom projektově. My jsme na to neměli moc času. Byla tam ještě jedna návštěva, ale tohle mi řekl docela jasně. Tam byl někdo z rodiny? Ne, Veronika. Kde se tady no, bereš? No, to koukám očima. No. Já myslím, že ty se pohybuješ jen mezi Laplatou a Buenos Aires. A hele, on našel i Hlubočany. Chcete kávu nebo čaj? Ak si můžeme vybrat, tak bych si prosil čaj. Mně kafe. Tak, co bys od nás chtěl koupit? A kolik kusů? Děkujeme ještě. A do jakého termínu? Nic? Koupit nič. Skôr predat. Co, ty nám chceš něco prodat? Co pak? Seba. No, cože? Nepotřebujete inženýra středného věku a středně komerční kvalifikace, prosím. Ty jdeš z PZ-ky pryč? No, vyzerá to tak. Malér. Moja chyba. Nechal jsem se napálit. A to je u vás tak přísný, že je z toho padák? Tak padák právě ne, ale místo radového referenta. A perspektivy zakalený, co? To znal? Tak já bych to vydržel a verím, že bych išel zase hore. Ale žena, no poznáš to. Má pravdu. Je třeba začít nový život, já to samozřejmě koupím hned. Budeš u mě prodávat čtyřstovky, ale zmodernizovaný, to budeš koukat. A proč čtyřstovky? No proč ne perpetis? Perpetis taky. Jenom to bude ještě chvíli trvat. Jako dlouho? Viděl jsem funus v Brně. Tady je hukot ještě větší. Kamaráde, nemáš zdání, co to je dneska dělat venku ředitele? No moment, Vašek, já tě nerozumím. Nechceš ty v skutečnosti dát perpetis k ledu? Na čas. Dřív, než oni dají k ledu mě. Ale vidíte, to velkolepý objav. Zatím spotřeboval velkolepý peníze. A co tě na to povedal Zbyněk? Zbyněk s tím souhlasí. Čo? No to nemožné. Tak se ho zeptej. My přece neříkáme, že do toho nikdy nepůjdeme, ale hrozně to musí pár let počkat. Pár let? Pochop, Vašek, teraz, keď máme před ostatním světom náskok, tak si ho jednoducho sami zlikvidujeme. A to jsou všechno hezký řeči, ale když ti začnou účtaři počítat plán tržbu prémie, tak nula od nuly pojde. To já vím, Vašek, to já vím. Ale ak to od nějakého riaditeľa můžem žiadať, tak si to ty. Co žádat? Aby dokázal udržať fabriku v chode, ešte pripravoval nové veci a pritom myslel na 5 rokov dopredu. No, ide jenom o to, aby mohlo tať do 10 týdnů nevynesli v zubech. Pak můžu tam za tou bránou myslet dopředu třeba na 50 let. A tak si myslím, že za taký stroj, ako je Perpetis, je treba bojovať až do konca. No to jsem rád, že mi to říká ten, co už dobojoval. Hnevaj sa na mňa, lebo nie. Ale ja v tých Hlbočanoch robiť nebudem. Takže môžeme počítať s niekým, kdo ty dotazy a fámy zodpovědně uvede na pravou míru, ano? Ale ja upozorňuji, že ich nebude málo. Dobře, ja sa na vás spoléhám. Čest. Celozávodní výbor. A tady ředitel. Co tady si na bráně za plakát? Tam visí víc plakátů. Ty víš, který myslím. Na tu veřejnou stranickou schůzi? Jo.
Tam je napsáno, že je taky pozván pracovník generálního ředitelství. Co to má znamenat? Ale to jsme přece spolu probírali. A ty s nám sám řekl, že ho pozveš. A když to neudělal, tak jsme si to zařídili sami. Lidi zajímá budoucnost jejich fabriky. A mě snad ne. Tak to se jistě přijdeš podívat taky. Nikdo mě nepozval. Tu pozvánku už musíš mít nejméně 3 dny na stole. Ne, nic takového tady není. V tom případě si tam udělej pořádek. Čest. Moment. Jak to, že tady nemám pozvánku na schůzi? Co je to tady za bordel? Ta pozvánka je ve složce. Jaké složce? Tady. Vy jste říkal, že na to nebudete mít čas. Co jste mi chtěla? Na kvůli čemu jste přišla? Volali z vrátnice, že k vám jede nějaký pán. Jako důvod návštěvy uvedl, že jde tu fabriku koupit. Cože? No, proto volali. To se opravdu musím tady bavit s každým pomateným bláznem? Toho neměj vyrazit hned ve vrátnici! Já bych se jen tak vyhodit nenechal. To jsi ty. Tak jo, to jsem já. Vítám tě. Ale tuhle návštěvu myslím, budeš už dávno. Tak vidíš, tak teď jsem tady. Tak v pořádku. Kávu nebo čaj? Ani jedno, ani druhý. Vodku. Máš to tady, člověče, moc hezky vyvedený po poslední módy, co? No, trošku jsem to tady dal do pořádku. Ty jsi si tu kolem? Ne, nemě. To je ten váš Perpetis? Ano. Ten se nás natrápil. Snad ještě netrápí. No, snad ještě jo. Takže ty jdeš rovnou sem? Rovnou. Ta 400 to byla přece jenom mašina, co? Snad ještě je, ne? No, snad ještě je. A to máš krásný čas, když se můžeš jen tak sebrat a vyjet si na vejlet. Já nejedu na vejlet. Já se jedu podívat na fabriku, kterou mám řídit. Prosím tě, a která je to fabrika, kde budeš? To je tadle fabrika, Vašičku, tadle. Tak na naše setkání. No, a teď zase vážně. Ne, že by to bylo upečený, ale byl jsem u generála a tam jaksi mlhavě mimo děk se mě zeptali, jestli bych tady o to neměl zájem. Tak já na té mlhavosti nedám a už vůbec nejsem zvědavej na to, abych někomu v tomto případě právě tobě namydlil skory. Tak jsem neřekl ani tak a jedu sem. Děkuju ti. Nemáš zač? Tak co se tady děje? Stručně řečeno, stará mašina už dochází a nová ještě není hotová. No já vím, říkali mi, že si všechno vsadil na ten Perpetis, že jsi mu dopředu udělal reklamu, která každýho naštvala, a že ten krach v Brně ti moc lidi přeje. Asi jo. A nejenom tady, ale i tam. No, tak co s tím chceš dělat? No to víš dost málo. A tak, aby jsme to zbytečně neprotahovali, já se jim na tom generálním pokusím vysvětlit, že by to odvolání neměli dělat. To opravdu uděláš. Co jsi smysl? Chlapečku, já už na to nemám léta vylizovat cizí rozlitý mlíko a tady ho bude plná konev. Ale chce to jenom jedno. A to? Aby za tebou stála fabrika a celá partajní organizace. To je ti doufám jasný. Samozřejmě. No jaký pak samozřejmě? Jednáš o tom s celozávodním výborem. Ale ne jednou za rok, ale pořád? To ne. Tak v tom případě ti garantuju, že to bez nich neutáhneš. Pojďte dál, soudruh šéf konstruktére. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, prosím. Děkuji. Doutníček? O, proč ne? Mohu vám trochu nalít. Jistě. A na co pak se tady dneska připíjí? Na posilněnou. Nás tady čeká něco těžkýho. Zítřejší veřejná stranická schůze. Ale a v čem je nebo bude její obtížnost? V tom, že budeme pod velikou palbou. Za Perpetis. Já už jen doufám,
soudru řediteli, že vy nás ubráníte všechny. Já ne. A kdo? Vy. Já? A jak? Přemýšlejte. Snad tím nemyslíte, že bychom to měli všechno vzít na sebe? Podle mě je to jediné možné řešení. Nebo chcete, abych to vzal na sebe já? Ne, ne. Ne, já to klidně udělám, ale pak sem pošlou někoho, s kým budete mít moc starostí. Chápete, jak to myslím? To chápu. Ale to se taky může stát, že mě zbaví funkce. To se stane dost jistě. Nějaká oběť se přinést musí. Ale já vám to nikdy v budoucnu nezapomenu. Ale možná já jsem myslel, že... A děkuju vám. Za všechny. Věděl jsem, že je na vás spolech. Celozávodní výbor Strna. Tesař, jsem rád, že jsem tě stihnul. Právě jdu na plenárku. Jaká je nálada? Myslím po Brně. Všelijaká. Lidi se cítí krapec jakoby podvedený. Nevěřej novým ústroji? To ne. A direktorovi jak by smet. Co s tím budete dělat? Musím ti říct, že z výboru se nikdo nechystá, aby ho bránil. No nejde o Peška, toho kritizujte, co si zaslouží. Ale nesmíte připustit, aby se přestalo dělat na Perpetisu. Perpetis je veliká věc, i když chápu, že se ho lidi bojí. Nedá se říct, že bojí, ale spíš, že si na něm nevydělají. Vedoucí zase mají strach, že přijdou o prémie a tak dále. A to jsou průvodní zmatky, známé ze všech továren. Vždycky, když jde o něco novýho, tak celý provoz je opanuje konzervativní nálada. Máte na to dost sil? To snad, ale nebude to lehký. Dokud se neprodá první mašina a dokud jich sto nepošlape, tak si ještě užijem. Celá stranická organizace by měla mít za úkol ukázat Perpetis jako to nejlepší, co se v dějinách fabriky vyrábělo. Jako chloubu svý vyspělosti, chápeš mě? No to víš, že tě chápu, ale mladý Pešek si v tom nepočínal dost takticky. To ti řeknu. Tak ho obhajoval, až ho všem zprotivil. No já vím, ale to musíte říct v první řadě jemu. Pokud vedení a strana pro tu mašinu nepřesvědčí ostatní, tak se nikdy nedostaneme dál než k prototypu. Jsem si vědom, že za nedostatečně připravený prototyp je zodpovědný v prvé řadě šéf-konstruktér. Naše snaha pochlubit se už na letošním veletrhu nás vedla k tomu, že jsem ne dost zcela pravdivě informoval vedení o tom, jestli práce na novém stroji jsou skutečně ukončeny. Což vedlo ke známým důsledkům. Děkuji vám za pozornost. Slovo má soudruh ředitel Pešek. A doufám, že nám vysvětlí, co všechno se v tom Brně vlastně stalo. Soudružky a soudruzi, slyšeli jsme slova tady soudruha šéf-konstruktéra. A i když víme, co trpkých chvílek jsme museli v Brně prožít, přece jen dychtivost a nedočkavost chlapců z konstrukce, chápem. Musím přiznat, že ale hlavní odpovědnost za všechno nesu já. Protože i já tomu nadšení podlehl. A také dělal všechno pro to, abychom se na veletrhu mohli pochlubit něčím novým. To je fakt. To je fakt a ten se nedá ničím vymazat. Na druhé straně ale musím říct, že jsme na tom jako podnik ještě nikdy nebyli tak dobře jako teď. Jednak máme v prototypu stroj zcela nový. A zároveň jsme připravili i moderní verzi 400. Takže buďte bez obav, práce je. A bude až nad hlavu. A
Kdyby se někdo bál, že nebude mít co dělat a šířil o tom nějaké fámy a pověsti, toho pošlete za mnou. A já ho zaměstnám, že nebude vědět, kde mu hlava stojí. Ovšem, musí se mu přiznat, že to s lidmi dovede. To je fakt. Ale ode dneška si ho přidržím pod krkem a budu mu tyhle jeho slova připomínat na každém kroku.